Hele, nevím, nebudu koukat. Tak jo, Holy one! Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme video ze hry Golfit a je tady se mnou Marvex a Citron. Ahoj. Takže zdar lidi. Kluci a holky, tohle je oficiálně první video tady z té hry na mém kanále, proto budu velice rád, když tady zanecháte nějakou krásnou hranici lajku a dáte like, pokud se vám tady to video bude líbit a budete chtít další epizodu. Každopádně v popisu videa odkaz na merch, znáte to, můžete tady zanechat odběr a zvoneček, pokud nadále chcete sledovat moji tvorbu, follow na Instagram. A Marvexi, dokážeš vysvětlit, o čem je tato hra? Ano, je to golf. Je to golf, správně. Pokud znáte Golf with your friend, tak je to něco podobného. OK, a auto scoreboard zapni. Co to je? Na konci každé jamky ti dokáže scoreboard. Asi řadí nás to. Ano. Takže já dám začít zápas a jdeme na to. OK, máme tady různý barvy. Marvex je modrej, já jsem červený a Citron je žlutej. Já jsem nedoletěl. Jo. Ne, já taky ne. Ježiši. Porty, ťukni do mě trochu. Ne, neťuknu. Prosím. Jo. Ne, neťuknu. Prosím, trochu do mě ťukni. Ne. Pro aspoň trochu. Nepomáhej mu. Dík, o, ty jsi špatný. Jo, jo, no ale počkej, teď. Tak, tada. Ne, Marvex to dá ještě na dva. Marvexi, dal jsi to? Na dva. Na tři. Na dva? Na dva. Mm. Aha. Co tady po mně zkoušíš vůbec? Tak nic, no, bohužel. Vůbec se nesnaž mě to tady dýkovat tu hru. Jo, kámo. Hele, Marvex to tady z nás umí nejlíp, by the way, protože už to má docela nahraný. Oh, holy vůbec. Man, holy man. Wow, ty se máš. Ježiš, já ne. A si to letěl pětěsně vedle. Ne, dobrý, to si děláš, ne, dobrý. Dobrý, v pohodě, pojď. Dobře, na dva, mám to na dva, okay. No, na dva. Okay, mám na jeden. Když mi to porty grifuje, tak jsem si to... Počkej, jak jako, že ti to grifu, to není vůbec pravda, že to grifu. Jak jsi mě odpálil, tohle tebe pěkně už klidně necítím. Dobře, uhlám se. Teda. Ty co? Jsem tak blbec přiletěl až do vody. Já jsem tady spadnul někde. Jo, já taky neboj. To se dám s bokem. Když dáš Včko, tak máš freakem a můžeš si podívat. Jaký Včko? Obyčejný nebo? Obyčejný. Jo, tak to potom dám na začátku hry. Po druhý jsem to proletěl. Jo, dobrý, tak já to dám na tři. Paráda! Tak to já třetí pokus. Jo, vy jste to ještě nedali? Ne. Ani jeden? Protože já to beru okolo. Ty Marvex. No, nejhorší je, na téhle hře, že úplně jedno, jak moc dáš tu míč dozadu, ale nebo to jak cukneš, takže je těžký si prostě vykalkulovat, kolik přesně chceš. To je prostě, je to, je to hodně. Už to skoro sem. Bacha, tě netrefí Marvex. Jo, no jo, to by se mohlo stát klidně. Tadá, dobrý, pecka. Jsem tam na 6, bohužel. Hele, maximálně můžete dát 12 těch pinknutí, jo, takže pokud dáte víc, tak bohužel jste takzvaně DNF. Jo, a když dáte na víc než 12, tak dostanete 14. Jste tady koupeš. Už tam poskakuje jen tak. Dobrý, já jsem musel resetnout Erkem. Teď to dá na jeden, koukej. Ne, ale dal bych to na 2, jo. Ne asi. No, tak to mám, nice, ale porty pecka. To má na 9. Wow. Mám to na 3. A to jsem si myslel, že jsem to nejvíc pokazil. Tak ty chceš první zase. Ale takhle, nejsem až tak daleko na to, že jsem to dal na 9. Ale dobrý, takže jdeme na... Tak ne. Doufám, že to nepokazím. Na jeden. Ne! A hele, škrt. Ne. Ale málem to měl... Hele, díky tobě to měl málem Citron na jednu. Nice, no, na dvě. Jo, na dvě, taky na dvě. Chudák Marvex, mě ho úplně líto tečkon. Všimli jste si, jako nechávám stopu tím míčkem? Jo. Ty jsi to nastavil? Jo, jde to právě. Barva míčku a tohle. Dobře, tak to já jsem se nenastavil. Hrajte, já si musím vymout. Oh no. Ta písnička není chytlivá, ta písnička to je Kentus. Jo, hraje tady nějaká hudba, kterou vy naštěstí neslyšíte, protože jak říká Marvex, není to moc vábná hudba. 10.4. Není to zrovna Portyho track. ne, ach jo, teď jsem Ježiš, to bude zase nahodně. To tady bude nahodně, no, to mi nejde moc. Proč jsi takovej kusy? Já to nechtěl udělat schválně! Ne, já se vracím. Mě Marva úplně líto teďko. Proklínám tě a celou tu fanouškovskou základnu. Tak to tomu nedarujeme. Kluci a holky, dejte tady pořádný počet lajků, ať mu ukážete, že se mu to nepovedlo. Nicméně já dobrý, jsem to dal. Já už nedostal, a na šest to dal, dobrý. Chude, hej, jako Marva, sorry, já to nechtěl udělat schválně, fakt. Ježiši. Vole, to je život. Víš co, on to tady jediný z nás hrál, my jsme si tu hru kupovali, jo, no. Před videem. Já bych chtěl jenom podotknout, že když jsme to hráli poprvé a ty stoly, tak jsem mi docela drtil. Jo, to je pravda. 9, 4, a teďko nejdem na ostro a my jsme ho přestali jsme mu tady nadržovat. A dáváme to jak páni. Protože Porty mi to tady začal kutit. To není pravda. Hele, to dám holy one. Já ne. Ne, taky ne. Škoda. Ale beru na dvě, to je v pohodě. Nice, to je OK, taky. Sakra. Jo, nice, dobrý, taky na dvě, já už jsem se lekl, že jsem vyletěl. Mně se líbí to, jak to přes zdi ukazuje ostatní i tvoje míčky. Jo, to je i tvůj míček. To je boží, no. To je dobrý, to je lepší. Skvělý. Tohle je lepší třeba než Golf with your friend, bych řekl. To i Marvex říkal, ale je to 100% lepší. Není za, že jsem tou sudu doporučil. Děkuji. Jo, což dobrý. Na jedno. Ne. Nice. Jsem myslel, all in one, kluci a holky, na jednu. Marvex si pořádně o toho praš, vůbec se toho neboj. Přesně tak.
Prašil jsem na to, mám hole in one. Tak se toho boj, no. Taky si dá hole in one, nice. Máš, ano, když máš Rko, tak se recedneš na výchozí pozici, Citrone. Dobře, tak to udělám. No, tak to jsem si pomohl. ale přidá ti Terrain Strike. Počkej, fakt? Jo. Cože, no tak pojďme. Tak jo. Stroke, ne strike. No takže ti to dá, to je dobrý, dá ti to nice. Vypadat. Hele, já vedu pecky, já to jsem jako docela rád. Hele, tak počkej, jak se mám dostat teďkon. Jakže to je Včkem? Včkem. Ukáž. Nemůžu to rovnou přeskočit? To je docela dobrý. To by mělo jít. No ono to nějak půjde na jednu ránu. Počkej. Hele, já to udělám takhle. Ne, já jsem idiot, teď jsem to úplně pokazil. Hezký, koukejte, kam jsem to přeletěl. Ten Marvex tam, chudák. Kousek chybí, tohle nevím. Cože? To se mi nepočítalo. Tohle nejde hole in one, hele, podle mě. Ty drone, víš, že lítáš na blbou. Nice, na aha, tři. To je jiná mapa. Ty už na stranu, ale ale přeletěl jsem to dobře, neříkej, že ne. No jako přeletěl, ale... Na špatnou mapu. Ale špatnou mapu. Nice, ale špatnou, hele, to by se nepočítalo. Ach to je ne, koliká ta osma? Ne, to je blbost. Osmá, ano. Osma. Jo, osmá, to už je osmá. No, jich 18 dohromady, takže v pohodě. Nice, dobrý, tohle cením. Tohle to nevím, jestli dám na jednu. A jo, to zkusím dát na jednu. Já to na jednu nedám. Já to dám na dvě. Musím to dát na dvě, prosím, ať to dám na dvě. Ty. Ne, já jsem musel víc, tak počkej, zkusím to teď. Já bych teda neriskoval takhle, ale je dobře. Jak on tam, kolik, schválně kolikrát říká, ne! Tady. Dobrý, tak už to radši kašlu, už jdu tudy. Dobrý. Ne, Pro diváky ne. No jasně, budu jasně. Pro diváky zkoušet to prohrát, vole. No balls, pojď. No balls. Nice. Oh. Na 7. Kolik jste to dali vy? Na kolik? Na 3. A stále vedu, to je dobrý. Ty jsi poslední, Máro, jak je to možný? No protože jsem 3 jamky za sebou posral, že? Aha, tak počkej, musíte fakt hodně tam. Ne, kámo, víš, kolik mi chybilo do hole in one? Tak hodně? Centimetr. Ne. Dobrý. To Citronovi mi chybilo asi. Jo, tak to bylo dobrý. Ne! Ano! Na 3 aspoň. Yes! Na 3. Taky na 3, dobrý. Jsem myslel, že to bude ty horší. Já se zase vyletím. Tak jasně, to vypadá se, ale... Tohle bude docela zajímavý. Aha. No, šlo by to dát na jedno, ale... Já si půjdu asi blíž rečit, jo. Marve! Ach jo, totiž. Ne, já jsem udělal to samý, co Marve, jak jste čekon. No. Ne, znova. Tak já jsem idiot. Já jsem, ježiš, bože, úplně zbytečně jsem teďkon zmáčil. Oh, kámo, ty, jak jsi spadl do jamky, tak já jsem se od tebe odrazil a vyletěl jsem pryč, jako... Oh, dobrý, no. Mačkni Erkoporty, to bude dobré. Jo, tak jo, já ho zmáčknu. To určitě, vole. A tak neměl jsi na tu mačka, než jsem domluvil, Citrone. No jo, já jsem ti věděl. Ale teď nebudu už první, podle mě. No, ne, s citrónem se to. Dobře, teď to nemůžu pokazit ani, co, počkej. Tady radši zmáčku to Včko, abych se koukal. Ježiš, já jsem to málo. Je tam hole in one, hoši. A taky. Na 3 taky dobrý. Je tak to jsem těž srovnal, ne? Ne. Trojka, to je dobrý. Tak počkej, teďko na to se rád kouknu. Jsme ve 13, já bych zase neskákal do jiný jamky. Chápu. Taky. Takže takhle, no tak to jsem pokazil. Aha, tak počkej, tak to je lepší se trefit mimo ten most. Oh. Ne! Ne, ježiši Maria, on takový kousek debil. Počkej se tady za díru? To se nám stalo všem, tyjo. Ježiši, tady tak... za díru, kam to vede? Já už vím. Tref mě, prosím, Marve. Ježiš, to je hajzl. Ne, koukejte, jak se mi to zastavilo. Tadá! Vidíte to? Jo, na kolik to máte? Na 3. Já na 4. Aha, tak to musíte do toho můstku. Ta, je, sorry. Hele, zdrželi prosím, jsme se oba. Prosím! Ne! Ne! Počkej. Ne, netrefujte mě, nikdo mě netrefujte, nebo vás zbiju. Dobrý. Podle mě Marvex už se chystal mě nějak vystrčit, že jo? No. Já ho zdám to hajzl, on určitě tam už takhle s tou myší ty vole kroužil. A už nechtěl trefit dolů. Ale nevím, nebudu koukat. Taky jolo. Hole in one! Ty vole, je, kámo, nice! Jak moc? Na jednu ránu. Joha, takhle. Já to mám radši jen takhle. Kámo, to byl krásný hole in one, protože já jsem vystřelil a úplně jsem jakože úplně jolo. Prostě jako měl jsem úplně u zadku, kam dopadnu. Já jsem taky vystřelil úplně jolo. Hele, tady už nebudu jolo. Tady už to nebude tolik jolo. Aha, ale bude. To bude udělat takhle. Pojď. A sakra. V kousek vedle jsem byl. Čau, Citrone. Čau. Málo jsi to dal to? O. Málem. Prosím, ne. 3, to dám. Ahoj, Marvexi. Vidíte, ještě střelil dolů, takhle ten klacek. Jo. A úplně dolů. A dolů. Běžte do hajzu, když kudolivý pár. Jo, my se mu smějem, chudák, mám odrou kouli. Mám odrou kouli, chudák.
Vážně. Oh. Tak vážně to. To jsem tak jako po okraji. Vlad, počkej, co? Aha, ze zhora nějak? Ne, tady je rampa, že jo? Jo, jasně. A to nejde na jednu, podle mě, ani dát. No, asi ne, no. A, tak to jsem pokazil. Asi moc toho do toho nebouchej. Ach jo. Dobrý. A nebo nedoletíme, že, vole? Přesně. Nebo. Tada. Na 4 jsem to dal, hele. Tak pojď. Dělej co nejvíc teďko. Tada, to bylo krásný, na 6. Jsem o 2. Na kolik jste to dali? Já jsem to dal na 5. Myslím, že mě nemáš. Já taky na 4. O 10, Marve, o 10. To už nemám šanci. To je poslední jamka tohle. To je Kentus jamka. Kámo, to je poslední jamka? Jo. Tak OK. Ty bogo, to je pisoár, tref se prostě. O, tak to je hodně hard. Tak počkej. Mám to. Hole in one? Co? Ten parchan to dal hole in one? Říkám to jak pisoár, já vždycky hraju ten fotbálek pisoáru, víš, tak to umím. Kámo, já to nedám, what? Jak to dál? S kolem a hraješ fotbál. Je to nejde. Pojďme se právě na co víc. Prostě tam je ta branka a močíš do toho. Kámo, jestli to dáš na 14, tak budeš poslední. Na 14 to nejde dát, jenom na 12. Když dáš na 12, dostaneš automaticky 14, víš? Fakt? Ano. Jo, zkus to. Ne, než máš 14. What? Kámo, no? Já to dám buď hodně nebo málo, to se nedá. Kámo, to není fair tady to. Ale je. To je hovno. Život není fair, kluku, život není fair. Není, no. Kam ještě jeden fail a budeš mít 14 a já budu před. Odraž se od toho pravýho okraje. Já jsem taky dělal. Já to dělal. Ne, ty vyletíš moc. No to no, vidíš. Letí, ale ještě míň musíš. Super, to už nemá ani smysl dávat. Ale má, pojď to dokončit, no balls. Nemá, ať už mám 12. Aha, tak 14. No balls. Pojď poslední. Pojedno. Dneska kolínka. Ale byl jsem nejlepší. Byl, no. Kámo, Porty se držel první celou dobu a na poslední mapě, na poslední... Jako celou dobu ne, až nějak tak, až nějak tak v pátém jsem byl první. Každopádně kluci a holky, tohle je všechno pro tady to video, pokud se vám líbilo, tak budu velice rád za váš palec nahoru, v popise videa máte odkaz na merch a na kanály zúčastněných, nicméně budu velice rád, když tady zanecháš odběr, zvoneček, dáš mi follow tady na Instagram, budu se na tebe těšit do dalšího videa, můžeš si podívat na předchozí videa a zatím čus. Mějte se krásně, ahoj. Mějte se fajn, čau.